Na letošní velké ceně motocyklů a sidecarů v Brně se sešlo v závodě 350 mnoho zvučných men závodníků i strojů. Byl to například loňský vítěz Cecotto na Yamaze, Brown na Morbidelli, Agostini na MV Agustě a mnoho jiných. Startovalo 42 jezdců, závod dokončilo jen 19. V rychlém tempu se do čela závodu dostal jezdec s číslem 5, který v 350kách poměrně těsně zvítězil. Byl to Ital Villa na Harleji. Brněnský závod upevnil jeho první místo v celkovém pořadí mistrovství světa. Neméně zajímavé souboje se odehrály v závodě sidecarů, především díky tomu, že zkušenost jezdců i síly strojů byly dost vyrovnané. Zvítězila dvojice Schmidt-Matillo ze Švýcarska na Yamaze. Ale dvojice Steinhausen-Huber z Německé spolkové republiky si čtvrtým místem zajistila vedoucí postavení v mistrovství světa.